Hej Trospy, asi máme problém, podívej se sám, nebe dávno není modré, nebude to dobré, neznám postavy, nevypadají hodné. Nepřišli na výlet, přišli na nás střílet, bere Minecraft gun a mrkve, ještě Arnošta zbudíme a jdem. Jen zombie skončili v díře, hned na námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Jen zombie skončili v díře, hned na námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Tak jdeme všichni bojovat, tak jdeme všichni bojovat. My nevzdáme se domova, my nevzdáme se domova. Nakoupíme, jdeme do zbraně, nakoupíme, jdeme do zbraně. Nastoupíme, UFO dostane, nastoupíme, UFO dostane. Jen zombie skončili v díře, hned na námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Jen zombie skončili v díře, hned na námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Nevíme, co bude zítra, jen zombie skončili v díře, hned na námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Je to těžká bitva, teď je čeká bitva, teď je čeká břitva, Arnold se drápem a zůstanou jen ty dva. Chvíli byli na vzduchu, teď vyhoríme do vzduchu, stačilo už rozruchu, hezte, podej bazuku. Jen zombie skončili v díře, hned na námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Jen zombie skončili v díře, hned na námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Třído, vítejte zpátky ve škole, začneme slohovou prací, kde mi napíšete, co jste dělali o prázdninách. Asi máme až moc úkolů, takže bych odpálil školu, zapálil ještě k tomu, ať můžeme konečně domů. Taky bych nejradši domů, nebo si dojel na vodu, chytil si nějakou rybu, hezte, podej bazuku. Dneska postavit si Minecraft školu, plnou youtuberů, bez úkolů, jenom o Minecraftu. Škola, kde není matika, jenom kolik je tak plus tak. Nemuset chodit do školy, sedět si doma a hrát Minecraft. Dneska postavit si Minecraft školu, plnou youtuberů, bez úkolů, jenom o Minecraftu. Škola, kde není matika, jenom kolik je tak plus tak. Nemuset chodit do školy, sedět si doma a hrát Minecraft. Fakt vůbec nevím, jak správně těžit, jak správně přežít, jak vlastně hrát. Teďka nevím, vím, že se naučím, ke všemu pomůže mi Minecraft škola. Souhlasím s tím, jak řekl Trospy, peru sekeru a krumpáč do ruky. V Minecraftu školu si zas postavit, let's go zase zpátky do školy. Už chápu kluci, fakt dobrý plán, nebudu bourat, ale budovat školu pevnou jako obsidian. Nejlepší je, že je to Minecraft, nemusím ven doma si sedím, hraju si Minecraft, tomu se učím, do školy už nikdy nemusím, a taky nechci. Postavit si Minecraft školu, plnou youtuberů, bez úkolů, jenom o Minecraftu. Škola, kde není matika, jenom kolik je tak plus tak. Nemuset chodit do školy, sedět si doma a hrát Minecraft. Upozornění, video neberte vážně, video slouží opravdu pouze pro pobavení. No a tou hodně důležitou zprávou je to, že jsem se vsadil s Trospem. Trospy je nejlepší youtuber.
Tohle je Trospy, seznam se s dobrým Minecraftákem. Rád točí videa na YouTube z Minecraftu. Tryhardí se Strangem survival na USMP serveru. Trospy je nejlepší Minecraft hráč českého YouTube. Komentuju, lajkuju, přesdílím, ať ho všichni znají. Se Strangem zabíjí zombíky, taky ale pavouky. Měl před rokem kauzu s gamerem, ale už je to v pohodě. Jo, je to v šilu. Dámy a pánové, toto je oficiálně první song na Trospio. S přípravou tohle videa jsme se dali poměrně velkou práci a proto si myslím, že by každý z vás, kdo je opravdový fanoušek Trospio, by měl dát like a odběr. Opravdu mě tím můžete úplně nejvíc podpořit, co to jde. Takže děkuji moc, že se můžeme vrhnout dále v mém opravdu profesionálním zpívání. To byla však ironie. Rád točí videa na YouTube z Minecraftu. Tryhardí se Strangem survival na jeho SMP serveru. Trospy je nejlepší Minecraft hráč českého YouTube. Komentuju, lajkuju, přesdílím, ať ho všichni znají. Se Strangem zabíjí zombíky, taky ale pavouky. Měl před rokem kauzu s gamerem, ale už je to v pohodě. Se skvělý youtuber jménem Trospy, což jsem já, streamoval. Na streamu nebyl sám, byl tam se svým kamarádem Hestrengem, který jednou řekl, že když jim dopošle donate ve výši 500 korun, tak zaspívá. A někdo ten donate bohužel poslal. Co, jste všichni ready? Dneska zahodíme ega z lega, stavím raketu. Naposledy zamávám směr na zombie planetu. Sebou beru jenom fyzik root i zůstaň na netu. Máme sebou zbraně nerv, takže v toho a smetu. Dneska zahodíme ega z lega, stavím raketu. Naposledy zamávám směr na zombie planetu. Beru jenom fyzik root i zůstaň na netu. Máme sebou zbraně nerv, takže v toho a smetu. Armáda zombies tu proti nám bombí. My máme fizzing money gun, tak v pohodě dobrý.